Středí pionýr. Ahoj. Jistě jste si všimli, že od pondělí běží nové tři výzvy, a to lovení košky z piokačera, vytvoření plakátu z kulturního fandy a třídění odpadu z ochránce přírody. Připomínáme, že děti můžou plnit buď jednu výzvu, anebo klidně všechny tři. A na splnění mají čas do neděle. A jak dopadly výzvy z minulého týdne? Účastníků bylo mnoho a nyní vylosujeme tři, kteří dostanou odměnu. A losovat nebude nikdo jiný než pionýrský pes. Tak a dostali jsme se k losování výzev došlých z minulého týdne. Ahoj děcka, tak začínám. První, Šárinka Zeusová. Druhý, Ondřej Mizera. A poslední, Kateřina Čepeláková. Gratulujeme. Gratulujeme. Ale to není vše. Navíc pro vás máme jednu novinku, která nás čeká i za pár dní, a to jsou nové výzvy pro všechny, pro členy i jejich kamarády. Navíc s propojením na jejich babičky a dědy. Těšit se na ně můžete už 11. listopadu. Ústředí pionýra pro vás každý rok vytváří takovéhle pěkné kalendáříky. Bývá tam nějaký univerzální motiv, ten bude i pro příští rok. Nicméně pro ty, kteří jsou rychlí, tak platí výzva, že do středy, kdo pošle fotografii, může ji mít na svém kalendáříku. Minimální počet objednaných kusů i cenu kalendáříku najdete na e-možce. Připomínám, že je to jenom pro ty rychlé a platí to jenom do středy. Od pondělí 9. listopadu si budete moct na e-možce objednat startovací balíčky pro děti, které jsme vám představili už v říjnové mozaice. Ve faku s pionýrským potiskem najdete zápisník Ideály do kapsy, placku s logem pionýra, reflexní pásku, propisku, blok a leták o pionýru. Tento vak si můžete doplnit vlastními oddílovými a skupinovými materiály. A pak už je předat novým oddílovým dětem, které z vaku určitě budou mít radost. Pro nově registrované členy do 15 let bude tento vak zdarma a pro stávající členy bude za symbolických 40 korun. A teď je čas na děkování. Chceme poděkovat všem, kteří se v této době zapojili do dění. Třeba jako Magdalena Zemanová z PS Tuláci Klatovy, která byla poprvé darovat krev. A nebo Jana Mochurová z PS Jitřenka Gdyně, která pomáhá s doučováním dětí. Oběma posíláme pionýrské triko s pionýrským psem ve svítivé podobě. Trička máme připraveny i pro ostatní dobrovolníky, kteří se v této době zapojili do pomoci ostatním. Dejte nám o nich vědět. Ještě se vrátíme ke kytičkovému dni. Díky našim dobrovolníkům přispěli lidé částkou, Aničko, 1 300 000 korun. A teď bychom se měli pochválit. Děkujeme. Ahoj, v téhle zvláštní době bychom mohli najít čas pro to plánovat si, co budeme dělat s dětmi příští rok. Rychle je potřeba vymyslet věci, které budeme teď vkládat do projektů. Na všechny pionýrské skupiny jsme poslali již na začátku minulého týdne výzvu. Jedná se zejména o projektové dny zaměřené na vzdělávání dětí, které jsme realizovali pod heslem KOPR již v letošním roce. Kromě toho sbíráme podklady ke spolupráci se školami a nabízíme jako speciální možnost projekty zaměřené na mezigenerační spolupráci a solidaritu. Zejména v téhle oblasti si můžete opravdu vymyslet všechno, co chcete. A v delším horizontu, ale ne zas tak úplně dlouhém, můžete začít promýšlet projekty do našich standardních dotačních výzev. Je to vnitřní výběrové řízení,
na dotace, na neinvestiční opravy a do vybavení táborových základen, kluboven a dalších objektů v majetku spolku a nebo pionýrských skupin. A program podpory oddílové činnosti, který už několik let směřuje finanční prostředky právě do pravidelné práce s registrovanými členy spolku. Ahoj z Pionýrského kanálu.